díky každému, kdo v kraji pomáhá porazit virus. Díky lékařům, sestrám, zdravotníkům, hasičům a všem, kteří se starají, abychom měli zase budoucnost. Díky těm, kteří se nechali očkovat nebo se už objednali. Snad se zas brzy vrátíme k normálnímu životu. Pomozte ke změně i vy. Díky i vám, občanům, že se chcete nechat naočkovat, protože to je cesta k normálu. Díky.